Ahoj, jmenuji se Jarda Gripl a rád bych vás pozval na 6. ročník charitativního táborského srazu Amerik zde do odpočinkové zóny Komora v Táboře. Sraz se bude konat 14. října od 1 hodiny. Minulý rok se sjelo přes 200 amerických vozidel, vybralo se přes 280 000 korun, který jsme předali rodině Adrianovi a Adámkovi. Letošní ročník jsme se rozhodli peníze darovat Adrianovi a Denisce. Maminky vám představí jejich příběh. Ahoj, zdravím všechny. Já jsem Pavlína, tohle je Martin, Mia a hlavní kvůli komu jsme tady, náš syn Adrian. Nejdřív bych chtěla moc poděkovat všem, kdo jste se zúčastnili minulého srazu Mustangů. Díky vám jsme mohli Edmu pořídit nové ortézy a také mohl celý rok intenzivně cvičit. Eddieho hlavní diagnózy jsou dětská mozková obrna, centrální hypotonie a autismus. To všechno vzniklo na základě komplikací při porodu, kdy byl delší dobu bez kyslíku. Právě kvůli tomu musí Eddie pravidelně a intenzivně cvičit a k tomu využíváme pobyty na speciálních neuroklinikách. Všechny příspěvky z letošního srazu Mustangů bychom opět použili na rehabilitace a také na nákup kompenzačních a rehabilitačních pomůcek. Budeme moc rádi, když se zúčastníte a jakkoliv nás podpoříte. Ahoj! Čau! Ahoj, já jsem Katka a ráda bych vám představila svoji rodinu. Tohle je manžel Jakub, synové Kubík, Tomášek, naše dcera Deniska a její asistenční pes Toby. Deniska je 7letá holčička, která se nám narodila s těžkým kombinovaným postižením, o kterém jsme se dozvěděli, když jí bylo 7 měsíců a dostala první epileptický záchvat. Následná vyšetření ukázala na vývojovou vadu mozku, a to agenezi corpus callosum, kdy Deniska nemá vytvořený spoj mezi mozkovými hemisférami. Denisa nesedí, nemluví, neleze, má zaveden výživový knoflík, pomocí kterého ji krmíme přímo do žaludku. Strava, která je těmto dětem předepisovaná u nás, ji ale bohužel nedělala dobře, Denda nám ji netolerovala a proto jsme byli nuceni si najít vlastní stravu, která se vyrábí zatím pouze v Americe, do Evropy se zatím nedováží, není hrazená pojišťovnou a proto je pro nás těžko dostupná. Nicméně Denisce dělá velmi dobře, přibírá nám po ní, byli jsme rok bez hospitalizace, tak bychom jí rádi tu stravu zajišťovali i nadále a to bez nějaké finanční pomoci je pro nás prakticky nemožné. Proto bychom případný finanční dar z této úžasné akce věnovali Denisce na zakoupení právě tady té stravy. Mockrát vám děkujeme. A jak celou akci můžete podpořit? Především vaší účastí. Vstupné je dobrovolné, můžete si zakoupit charitativní jízdy, kalendáře nebo trička. Bude připravená dražba charitativního obrazu nebo jízdy ve Fordu z roku 1926. Na večer máme připravený charitativní koncert, kde vystoupí letos Foxel. Celý sraz bude zakončený ohňostrojem. Tak jo, doufám, že klapne počasí, sejdeme se v jiném počtu, akci si užijeme a budu se těšit. Mějte se, čau. Check it.